Čau, jsou kamarádi, tak kde asi tak můžeme být, neboli být. Ano, správně. Jsme v Třebíči. Ano. Kde budeme hrát 30. června? Tady na tom krásném place. Tak ho objedem. Je to Podzámecká Niva. Takže 30. června tady bude mít koncert. A kdybyste chtěli si sehnat lístky, tak jsou v síti Ticketstream. Přesně tak. A budou s náma tady hrát jako hosté kapela Poletíme. A jako vždy vám tady někde v okolí hodíme nějaké kešky. Takže můžete hledat a když je najdete, tak si musíte koupit lístek. Takže doufáme, že dorazíte. Dneska je krásně, tak doufáme, že to počasí bude i v den koncertu. Já myslím, že bude ještě jedno. Je to objednaný. Přesně tak. Takže se těšíme. Čau. Mějte se. Fajn. Čau. Čau.